Co děje? Já my teď musíme zapálit louče už. A jdeme krok. Pálíme louče. Let's go to Jenda. Ty mě nám všichni rohem. A jdeme krok. Ona tam hraje divadlo. Jo, tak... No nebo tam nemám volej, co ty jste měl? Harolde. To akorát pálím ten knot? Nebo jo, že? Dobrý. Uděláte za mnou nějaký dvojstup nebo něco? Hezkýho? Jo, bude. Jdu já za tebou, ty budeš jako pomyslený. Já mám to, já jdu za tebe, jo. Vyjdete dozadu, máš louči. Já jdu dozadu. Já mám louči. Já jdu tady. Já taky. No, když jsi jeden z bratrů. Kde máš louči? Já nemám louči. To nevadí. A my teda... A nebo můžeš být louče, a jakože Hákon přišel pozdě, tak ani nevěděl, co čekáme. A my jdeme zapalíme ten oheň? Musíte zapálit oheň. Jestli se nám to nepovede loučema, tak potom a já jdu taky zapalovat oheň, to je nějaká... Jo. Tak jdeme. Na sebe hezky, super, dobrý. Sedíte si všichni! To bude vypálený. Ty to já vlastně mám. Prosím, bratry, Erika Haraldsona, Bjorna, Berika a Ragnvalda, aby zapálili oheň a uctili tak památku jejich otce Haralda Kristofa. Je tvůj čas? Co ten Marda podruhý? Víš, on něj moc nepomáhá. Náš král Harald první krásnovlasý, jako jediný sjednotitel celého Norska, byl bohužel poražen stářím. Byl to jediný panovník, který dokázal sjednotit celé Norsko a tak z nás, hrdých Severanů, udělal vášnivé, nebojácné bojovníky, kteří si stojí za svým a proto ho tak uznáváme. Proto na smrtelné posteli našemu věštci, který už s námi pobývá dlouhá léta, řekl, že chce, aby jeho syn Erik Haraldsson se stal novým králem. A proto ho chci teď před vámi korunovat. Tak počkat. Máme si dělit rovným dílem, podle tradice. Ragnvalde, ty chceš dělit zemi na 20 dílů? Je nás 20 bratrů a sester dohromady. Vždyť náš otec
jako první sjednotil Norsko, udělal z něj království, konečně něco znamenáme ve světě. Plavíme se přes moře, drancujeme, celá Evropa se nás bojí, dokonce jsme objevili i země daleko za mořem, kde je úrodná půda a kde můžeme spokojeně žít. A jak se naši námořníci mají plavit po mořích, když nevědí, když nemají tu jistotu ve své zemi? Mají myslet na to, že se tady handrkujeme o území? Norsko potřebuje jednoho krále. A to máš být ty? Podle práva má být nejstarší dědic trůnu korunován následníkem a vůdcem téhleté země. Moje matka byla první, kterou si otec vzal. To právo patří mně, ne tobě. O jakém právu mluvíš? Sami jste přece všichni slyšeli, že Harald slíbil trůn mně jakožto nejsilnějšímu z vás. To, že on řekl, včera jsem se vrátil z Anglie vyjednávat mír. Takže o tomhle nic nevím. Počkej, já jsem slyšel, on neříkal Erik, on říkal Beric, já mám být panovníkem. Proč bys to měl být ty? No, protože jsem z vás nejsilnější. Vážně? Ty nejsilnější? Tak to dokáž. Ty to klidně dokážu. To je můj bratr, nemluví. Zabil jsem krátce. Ne, ne. To jsem bol. Slovy, a to tomu ještě něco? Dostali, co jim patří! Práci to byli! A co vy? Jdete se mnou? Ne. Chcete sjednocené Norsko? Ne. Chcete být silný národ, který dobude svět? Jo. Společně to dokážeme. Tohle to byli srabáci. A takový se ani nemůžu říkat Severané. Já vím, že můj otec Harald vám slíbil každému jedno území. Ale já bych si dovolil, otec jistě odpustí, to později. Uděláme to jinak. Ten z vás, kdo se prokáže jako nejsilnější, získá všechny 4 území. Protože na severu nechceme žádné sralbotky. Jenom ty nejsilnější. Hou, domluvil jsem. Už je dobrá. Nyní, Eriku krvavá sekiro, poklekni. Nyní tě korunuji novým králem Norska. Veď nás lepším zítřkům. Já budu. Tak, připravena večerku. To znamená, ti, co z nás tady u nás ještě nebyli, máme za půl hodiny přípravu na večerku, to znamená vyčistit si zuby poslední. To už nemusíš to jedno, to už nemusíš, já vím, no, co jedno.